Ale máš tady volno. Ej, co kvakneš si tepa, vole? Sedí, klučí. Pán je chytrý nějak, no, co chceš, no. Co je tady jako? Co? Ty, šašku. Já jsem to viděl. Pán je chytrý nějak, co? Intelektuál, co? Cože? Moje teta je hovado! Co jsi to říkal? Právě já si tady s nikým moc nevažu, víš. Bereš to? Jsem průděl si to nevíš. Víš, co to je průděl? To je tí pržnutí skoří Němec, vole. Nic, nebude se bavit, jo. Hele, co to chlastáš? Pán má dusíček. Hele, když mám den, jo, teď chci jít jako někdo dát na kasu, že? Pořádně ho zmasy, víš. Tak mám tady nějaký odpoutkáka. Jmenuji se Mandě, je ti dost podobný, jak si dej bacha. Tak je třeba s Láďou, potkám ho, říkám. Hele, co dneska pro mě dělat? Zmasíme někoho? Říká, jo, co takhle mladňáka, říkám, ale počkej, to nejde jen tak, musíme mít nějakou záminku. Že tam se, kde má čepici. A říkám, tak jo, tak ti jdeme potkat Manďáku. Říkám, Manďáku, kde máš čepici? Koukal, jak teda jsem ho tam zmasil, vole, co to odves? Tak ten druhý den potkám Láďu, říkám, koho zmasíme, Manďáka? No, říkal, jo. A co zase si ho nevymyslíme? Říkám, když bude mít cigaretu, tak řekne mi, že jsem se filtrem. A když bude mít bez filtru, takže jsem s filtrem. A říkám, tak jo, potkám Manďáky, říkám, Manďák, dej mi cigára, říkám, přes s filtrem byl bez filtru. Říkám, hele, vole, kde máš čepici? Zase dostal. Nic, ale proč se bavit? Tak teď mám kopit na mezáníky, nebo co? No tak půjdu muset povít 200, vole. Co jsi to říkal? Máš štěstí, vole? Ty jsi mi tak nasrala, jdu dojít Manďákovi.